Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tohle to bude první video po peči 8.2, to znamená po peči, kdy se událo spoustu změn, přidali nám novou mapu, buffli nám spoustu strojů, taky nám nerfli spoustu strojů. Uh, jestli vás zajímají nějaké jako konkrétní změny, které přišly v peči 8.2, tak už na to mám v podstatě dvě videa. Uh, jedno změnící, vlastně jedno kolo změn, když se líkli, a druhý Uh, druhý kolo změn s tím, že tam jsem vám udělal i takový tier list, který, který desítky se teďka po peči 8.2 vyplatí, protože těch změn na desítkách tady proběhlo opravdu hodně. Uh, nemluvím o hešvávu, který mu dali 60 km maximálku, čímž udělali z hash pro Super unikum hráče jedno z nejlepších knély, úplně nejlepší single shot metko, uh, co se týče jako damage dealingu a nemluvím o shitbarně, která nabíjí pod 18 sekund, což je úplně skvělý balans. nemluvím o actually třeba M60, která nabíjí 6 sekund a M60 je teďka extrémně zajímavý tančík, co jsem, co, co jsem ho hrál pár bitev. Jako jo, i Petn dostal nějaký buffy, ale prostě, <coughs> proč hrát Petn, když máte M60, což je prostě Petn, akorát třeba ve všem lepší. Ale v tomto videu uh, se podíváme na 263, strojku, uh, která, což je takový jako hodně kultovní stroj, přišel do hry snad v roce 2015 nebo 16. Uh, sám jsem ho hodně hrál, když vyšel, uh, v podstatě asi během prvního čtvrt roku, co vyšel tenkrát, jsem s ním dropl 600 bitev a pak jsem ten tank už třeba pět let nehrál. <laughs> nehrál jsem ho proto, protože ten stroj je prostě zabitý metou, uh, jako je tady horina, což je v podstatě jako principiálně gameplay je hodně podobný tank a prostě horina ve všem lepší vaše strojka. VGčko si řeklo, že z vaše strojku udělají pár docela radikálních změn, zhoršili o cca 30% přesnost děla a aim time, což je opravdu extrémně poznat. To děle je fakt o dost křivější a snipit s tím letím dělem je docela painful, stejně tak se vám ohromně zvětší kruh při jakémkoliv pohybu. Takže to taky dřív vaše strojka neměla. Na druhou stranu zvedlí HP o stovku, dali lepší armor kolem mantletu, takže actually, tady ta část fakt jako hodně zajímavě bouncuje, bouncuje i třeba heat prasa, takový, což je, což, což je fajn a bufflí tady side armor, což je taky určitě užitečný buff, když zajíždíte nebo vyglujete, tak tady to jako dokázalo procházet, teďka to bude procházet o něco malinko míň. A, takže to jsou takové jako krutální změny dvaše strojky, s tím, že ještě samozřejmě při legendárku která se jmenuje Grey Wolf, šedej vlk, i když ten vlk je černý. Ale za 3000 goldů fakt docela pěkná legendárka, vypadá to, vypadá to moc pěkně s tím ten tank. Uh, takže tak, moje takový insidy hned po tom, co jsem dal z vaše strojku, co je za 20 bitev po tom peči bají oko plácnu, tak uh, těma změnama, který vaše strojka dostala, tak uh, se změní gameplay vaše strojky protože díky tomu dělu už nebudete tak dobrý snajpři a naopak díky tomu lepšímu armoru. Uh, tak a podle mě i lepší otáčení dostala, fakt se otáčí podle mě rychleji. Uh, kdy, když tak, jak říkám, buď se koukněte na tu videjko, uh, na ty dvě videjka o změnách uh, v 8 dvojce, nebo mě opravte v komentářích. Uh, tím, jak VG upravil vaše strojku, tak ten tank posunulo víc jako do frontlineu. Uh, udělal z vaše strojky víc, více jako útočný tank. Tdčko, který by se mělo hrát víc vepředu, nejenom sedět na Redline v nejbližším keříku a klikat na tlačítko. Takže já tyhle ty změny víceméně jako kvituju. Minimálně vaše strojka minimálně je teďka o něco zábavnější, ale fakt mě jako trigruje uh, to dělo. Uh, ten aim time je 38, který předtím jako fakt nebyl tak velký. Uh, přesnost je 0,37, když pokud tam nemáte vyvážené dělo, o kterým tam regulérně jako přemýšlím na druhou stranu, ten gun handling je fakt jako tak špatný, že nevozit tam, tam vert, mi přijde jako úplný nonsens. Uh, každopádně je to zajímavý stroj, a, protože si myslím, že jako 2.6 strojka je konečně trošičku back in the business, uh, tak se dneska, mimo to, že jsem vám teda řekl, Takový moje, moje pohledy na strojku, tak se taky podíváme na jednu pěknou bitvu, Kterou jsem zahrál dneska dopoledne uh, offstream s Grosem v Četě, a je to bitva na Vinici. Bude to bitva, kde budu hrát tenhle ten stroj velice agresivně. V podstatě tam nebude ani jeden moment, kdybych nějak jako kempil vzadu. Nepočítám to, že se sem rozjedu na začátku bitvy, samozřejmě k baráčku na nástřel. Ale jinak tady opravdu uvidíte agresivní gameplay a takhle nějak podobně by se dala vaše nebo se dá vaše strojka teďka v tomhle peči hrát. E, tady to asi nebudu to tu posouvat, já se jenom s dovolením mjutnu hm, a vysmrkám, že Alergická Rýma prostě opět vyhrává nad. Tak, a e, teďka už se jdeme věnovat bitvě. Takže, e, já tady stojím e, na Midu, čekám, jestli tady padne nějaký spot a spot tady padl, uh, kdo tady spotuje několik enemáckých tanků, prase, té třícu, kanana, který se tak nějak loudají z jejich báze uh, na pozice. No a tadyhle v tomhle tom krásném, v uh, tý krásné mezeře mezi těma barákama jsem uh, spatřil krosující fávo, který si se hodil reaktivní, ale uh, díky dobrýmu DPMku, který má tenhle ten stroj nabíte 7.2 uh, s adrenalinem 6.0, alfa 460, krfa krásný DPMko. Tak uh, jsem tady tomu Fávu namlátil dvě, což ho určitě zabolelo a ta je tříca, která nejspíš nevěděla, že tu jsem, nebo prostě na mě zapomněla, nebo prostě jenom tam píknul, protože chtěl dostat imič. Takže já tady si postupně takhle pomalinku uklovávám z těch enemy tanků. Uh, mám nabitý vykřičínček, takže další ráno se se sakra pokusím proměnit a můj plán byl teďka takovej, že uh, po, budu pomoct tady s tou 263 a s tím prasetem. Uh, takže já najíždím na tu vaše strojku. Najíždím na vaše strojku, nabím golda. A tady vidíte, že. Takhle. Vaše strojka má slabý goldy. Vaše strojka má, nejsem pletu nějakých 330 mm na cérku. No prostě na desítkový TD to není moc. A vidíte, že já reálně stojím nad vaše strojkou enemáckou, A před pečem by to bylo tak, že by ten gunman let svítil, respektive nesvítil červeně. A tady ty části by nešly probít. Po peči já jsem nucený nestřílet do mantletu, protože ten mantlet je fest červený, ale právě do té superstruktury. Takže tady krásně vidět ta opravdu velká změna toho pancíře na tom gun mantletu, což byl hlavní vík pod vaší strojky, takhle, když máte vaši trojku v Haldanu a nevidí, nevidíte jí, nic jiného. Takže tady mi prošla rána do té superstruktury, což jsem se upřímně trošku divil. Samozřejmě tady padl trošičku penerol, jinak bych to neprobil. No, a tady je vidět uh, fakt ten velký kruh a jak to dlouho doměřuje. Uh, je to někdy strašně otravný na hraní, uh, to, že najednou fakt to dělo je prostě takovýto klasický ruský. Vaše trojka měla. Nebo dílo 263 prostě nebyl takový ten klasický rusák. Prostě to dílo bylo, laserově přesně, skoro se nerozměřovalo teďka, co to z toho teda udělali klasického rusáka. Ale zase, jak říkám, ty buffy na těch HPčkách, na tým možná pohyblivosti při otáčení a na tom armoru, jakože je to něco za něco. A takhle, jako můžu se na to dílo stěžovat, stejně s tím nic reálně neudělám. Je to rusko, rány za jízdy to, to trefuje, takže úplně bez problému. Takže už mám tady 3000 damage, jak říkám, je to Rusko, takže rány za jízdy trefujete, když jsem tady celou dobu spamoval goldy, což jsem určitě nemusel. A bitva aktuálně vypadá takže prohráváme. Skoro je 3-4, já mám 3300 damage a animáce mají krana, které je skoro full HP. STčko a e, Fávo a ještě tady mají tu T3, s tím, že Gross má nějaký hábka a náš e, stokovej stokový devítko iba taky. Takže tady ještě určitě půjde něco udělat. A já jsem najel na to krana. Uh, čeho jsem se všiml, nevím, jestli to tak bylo i předtím, protože jsem vaše strojku fakt nehrál, ale fakt snad v každé bitvě, pokud jsem dostal s vaše strojkou sem že do boku toho motoru, tak je to oheň. Vždycky úplně po každý, po každý to je oheň. Takže doporučuji vozit ochranou sadu případně proti, pro, proti plápolání, kterou tam já nemám. Takže sám hned, hned, hned co dotočím tohoto video, tak si ji tam hodím, protože. Je to docela bolest. Každopádně teďka jsem nalítl na Krana, který, jak víme, má úplně obrovitánský DPM, a ještě potom, jak mu nerfly ty HP, -čka, tak přes ten 150 HP je kníž, je 150 HP je kníž. Nebudem se bavit o tom, že jsem tady bouncel ST -čko na prdel, jo, to ještě k tomu goldem, to toho se stane. Každopádně díky tomu, že Kran nemá obratnost, nemá DPM, -ko a já mám armor a mám DPM, tak to Krana tady rozbiju jak malýho kluka a on mi nebude schopný dát ani ránu. Uh, jako tohle to je hrozně fajn, když si nalítnete na nějakou hevinu bez DPMka, ona vás třeba ještě jednou, dvakrát bountne k tomu, jako fakt, fakt to je golden. Já jsem si toho krána ještě tady uh, naramoval, padl mi nízký high roll, abych se ho dorazil, což bylo úplně super. A teďka tady na mě najíždí to fávo. Uh, to myslo s Grossem jsme tady dali krásný soustřel a já díky tomu, že mám trošku větší DPM než, než Grossová E6, tak mi tady vyjde i killshot, takže krásně si ještě zajišťujeme bratr ve zbrani. Uh, já si myslím, že to je docela pěkná bitva, docela cool animace, takhle po konci bitvy, mně se to osobně líbí. A, a výsledek bitvy je takovýhle. 6100 damage, byla to první třída. Nebylo tam moc base expu, takže to nebylo na M. -ko. Každopádně ta bitva mi přišla docela zajímavá, jako na video. O, právě vaše jako demonstrace změnění vaše strojky. Uh, jak jsem říkal, bylo to první třída byl to high caliber spojené s bratři ve zbrani, uh, docela, docela pěkný damage, skoro 10 000 určitě s grosem, tak to má vypadat a uh, toliko k efektivitě. Uh, takže ještě jednou takhle závěrem. Mm, Dvaše strojka se posunula z takového jako ukempeného metka, který má docela dobrý armor a fakt luxusní dělo, a málo HP na T&D, který má víc HPček, o dost lepší armor, ale taky o dost horší dělo. Uh, hold byl to trade-off uh, té palební síly za playstyle, za to, že ten stroj se teďka dá hrát opravdu víc agresivně, uh, víc, jako takhle v některých situacích si troufám říct, že můžete hrát i jako Hevina s DPMkem bez věže. Třeba taková ta nová mapa, Uh, ona se nějak jmenuje úplně strašně divně, já tomu prostě, já ty nový mapy prostě budu říkat Plzeň, protože Ghost Factory Je to prostě Plzeň, ta mapa vychází z PC mapy Plzeň, uh, doslova tady za barákem mám kousek uh, Škodovku, kde se vyráběly he je to prostě Plzeň Třeba na takový Plzni, což je plochá mapa, je tam spoustu corner fightů tak je tenhle ten stroj úplně skvělý. A vždycky, když jste se mě ptali, jako jestli se trojka vyplatí, já jsem říkal, ne, ne, je to, je to waste, vyplatí se reálně skončit na té devítce, na, na súčku 54, který je fakt jako skvělý. Ale po tomhle tom buffu, nebo buffu, po této změně, po tomhle tom rebalancu 263, když se naučíte uh, když se naučíte hrát s tím dělem, pokud si zvyknete na to, že to dělo se chová o dost tak tenhle ten stroj dokáže být opravdu extrémně, extrémně zajímavý a silný. Takže tohle by byla vaše strojka a já s ním budu tak nějak v budoucnu hrát víc a možná se dočkáme i nějakého opravdu hodně zajímavého uh, videa, nějakého fakt dobrýho replay uh, na Damage. Rovněž se pokusím. Uh, tak nějak hrát se šfávem, Bufflem, s Bufflou Shitbarnou a stejně tak s Bufflou M60 na pět na kašlu, ale s, tě, s těma, těma čtyřma tankama, to znamená m d tohle a tohle a ještě vaše strojka, tak můžete v budoucnu čekat nějaký video, pokud se mi povedou nějaký replay. Takže tak, tohle by bylo všechno z tohleto videjka, pokud se vám video líbilo, určitě smešněte ten like button, a napište do komentáře, co se vymyslíte o peči 8.2, případně o dva, šest jako takový. Napište samozřejmě, pokud jste dali video celý, já vám na to hodím srdíčko a už vás nebudu dál zdržovat. Všechny nepopis videa pro všechny potřebné odkazy, Discord, Instagram, Touchgear, Godlike, všechno tam najdete a my se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.